Tady v té frontě se dožiju důchodu. Člověk se jde po práci trochu opláchnout do bazénu, každý den fronta. Furt je tady paní plno, každý den fronta. Proč s tím ty papaláši z radnice něco neudělají? Platím daně, tak by něco mohli udělat, ne? Je tady plno, protože je to tady pěkný. To je snad dobře, ne? No hezký to sice je, ale to je tak všechno. Jinak ostatní všechno je hnusný a proto tady trčíme v této frontě. Jak blbci, pane. Přesně tak, papaláši z radnice. Co pro nás obyčejní lidi kdy udělali, paní? No řekněte, co? Pilák je taky moc hezky udělaný, tam je to fajn. No to je fakt, no, to se jí musí nechat. Já jsem tam byla minulý týden s dětma a bylo to docela dobrý. No jo, furt, pilák. Ale co jinýho udělali? No řekněte, paní, co jinýho udělali? A náměstí bude pěkně opravený a chodníky jsou nový a přechody taky a kulturák a knihovnu a kino nám opravili a... No jasně, paní, samý chujoviny. Co pro nás kdy udělali, kromě náměstí, bazénu, piláků, chodníků, přechodů, kulturňáků, knihovny? Nic, vůbec nic. No přesně tak. No co pro nás kdy udělali socani jedni? A nádraží je pěkně opravený. A bezbariérový. K čemu je to dobrý, koho to zajímá, akorát invalidy. Nádraží, na prd to je. Přesně tak, paní. Každý přece jezdí tým, no. Jak to má ty 4 kola? Autem. Ale my jezdíme autobusem. My nemáme peníze, pro nás je to důležitý. Kdo se vás na to ptal, pane? Nemáme. Co je nám po vás? Nechte je plavat a pojďte dál.